Klíče od trezoru mám. Slipy mám. Taky dobrý. Jo, teďka, co jsem to chtěl? Seznam lobbystů, to jsem vzal. Biolík, ten jsme vychlastali včera. Bych na něco nezapomněl, víš, jedu docela nadlouho. Počkej, odposlechy, jestli jsem vypnul. Kaž. Jo, svítěj červeně. No, no, tak to je vypnutý. Tak se tady měj, kabrňáku. Já jdu na dovolenou, víš, na výlet, to no. Na studijní stáž, ty vole. Začneme Kanáry, Baleáry, Malé divy, Velké divy, co to je? Martinik, ale samý ekonomický tygři, ty vole. A všechno mi to zaplatí výbor a daňový poplatník. Skončíme v Thajsku, to bude mazet. To si děláš, prdelič. Dále. Dobrý den, pane poslanče. Dobrý den, dobrý den. Tak... Jsem tady správně, máte otevírací? Dneska mám poslanecký den, ale bohužel právě odcházím na... Velice... 10 hodin máte. Já vím, a máme kolik? 4 na 11. No, 4 hodiny nasluhuju, takže už musím běžet. Máme dneska jednání klubu a takže tam musím... Nebete. No, bohužel, já musím opravdu... Zkuste to v dalším volebním období, jo? 2013. No, ale já si... Hejte, já jsem vás volil. Jo? Já jsem vás volil, tady vidím taky, to máte tady ten krásný plakát. No. Národní stranu. No jo, to jsme sociálu, já jsem vás volil. Sociálu, no jo, to jste volil dobře. To. A volil jste dobře, proč? Protože s námi se budete mít nejlépe. No, já už poběžím, tak já mám... No, ale já tady přece jenom něco mám. No, tak bych, jestli jo, můžu, to bude rychlý, to... Přesně, můžu, já tady netáno vytáno. Čekej, tam tady mapu. Já nevím, jestli jsem si vzal kterou. Ježišparia! Zase mi zamotali ploutve do šnorchlu a... Tak, ukažte, co tam máte. Tady. Co to je za hadr? To je váš volební okrsek, jo? Tohle celý? Jistě. To je takhle velikánský, jo? Je, no já to z letadla nikdy neviděl. To je pěkný, ale... No. Těch cest, co tam vede, víte? No, vidíte tady ty tmavý. Co to je za fleky hnusný? No, jak hnusný fleky, no? No to jsou povrchové doly. Vy nevíte, že máte povrchové doly? Jo, jistě. Bych to nevěděl, jistě, že to mám doly, vič. Kdo vás posílá? Opozice nebo televize nějaká? No, ne, opozice, ale jsem tady kvůli jiné věci. Vy jste slíbil, že to zrušíte. Ty. A že tam vysázíte stromečky, kytičky, no, že jo? No, já jsem a místo měl... toho to rozšiřujete všechno. Já už jsem měl připravený... Jsem tam kopádal pořád a... Ale jak byste mě nechal domluvit, tak už byste věděl, že jsem měl připravený 4 macešky, že je tam vysadím. Ovšem, bohužel, přišel koaliční partner, že to rozšíří a... To víte, koaliční smlouva je koaliční smlouva, ten flek, ten bude takhle velký, hele. Tady to celý vytěžíme. No, zase budou broky, ale veď. No tak. Vidím, že s tím nic neuděláme, že jo? S tímhletím neuděláme loutem. A teď si vemte, že já potom samozřejmě, jsou teplárny, že jo? No. Elektrárny a tak dále, že jo? A který máte na mysli konkrétně? No já takovou teplárnu třeba speciálně mám za barákem, kde mi to čmou, když vanou severní větry, tak mi tam se nedá dýchat, prosím. Jako tepelná elektrárna? Tepelná, no jo, no tak se nedá nic dělat, tak se odstěhujte. Já tady taky nebydlím, nejsem idiot, abych tady bydlel v tom smradu. No, dobře, tak já mám další věc. Ta jaderná elektrárna tam vám ale nevadí, ne? Ty chladící věže se povedly, ale to je tvar. No, schválně, co ty, tady já vám ukážu, podívejte se. Co to je? Podívejte se, kde jste vy, ještě když jste byl v opoziční straně, samozřejmě. No to není opoziční, to je moje třetí strana v životě. Jste tady to... přivázaný řetězí k té elektrárně, že jo, jako velký ekolog. A teď najednou... Kažte. No jo, jsem to já. No. Jsem vypadal jak debil. Dredy na hlavě. Hele, no, ale to jsem byl ožralý. To jsem byl ožralý, to mi tam někdo přivázal, abych neupadl jenom, víte? Páč, mě jaderný elektrárny nikdy nevadily, nikdy nevadily. Takže jadernou taky, že jo, s tím tak nic neuděláme. S tím asi, se vůbec nehne. To... A co větrné elektrárny? Pane, co kdyby jsme to všechno zavedli, udělali větrné elektrárny, aby to fungovalo? Jestli můžu být upřímný, tak větrnou energetiku, tu já mám ale úplně u prdele. Jestli můžu být upřímný, pojďte se, uděláme to takhle. Já opravdu musím mazat, protože teď ty už mají předkrm v letadle. Hleďte, já vám napíšu tadyhle telefonní číslo na jednoho koaličního kolegu. Ten se vám bude věnovat, pokud se mu dovoláte, protože on je zrovna mimo republiku. Nebo vám napíšu ještě telefonní číslo na jednoho lobbystu. Ten vám to nezvedne, protože jak vidí cizí číslo, tak to nebere. Pak vám napíšu telefonní číslo na ombudsmana, ale toho taky těžko zastihnete, páč ten motel, on je rozlítaný, to víte, ono to je hodně.
A telefonní číslo na jednoho opozičního hňupa, ten bude rád, že vůbec někdo zavolá. Navíc... Tak to asi ne, to nevidím moc růžově teda. Akorát jsem vám tady napsal jenom tečky čárky, že on nemá mobil, jo? Tak. Takže tadyhle to máte. To nevidím ideálně, pane. Tak. No a nebo ještě jedna varianta, věnujte se něčemu. Víte co, vy furt kritizujete, jo, něco, ale přijďte s nějakým návrhem, tadyhle vybuduju třeba, já nevím, lesopark, zavožte tu jadernou elektrárnu tadyhle tím hlínou, dejte tam ty 4 macešky, dostanete od státu, já nevím, 50 milionů na tu rekultivaci, od naší kanceláře si k vám tak půlka dostane, jo, čili z těch 50 nějakých 10 byste mohli klidně dostat. No a můžete sem vozit třeba bio nějakou masu nebo prasečí exkrementy a vytápějte tím. No to se budeme celý život brodit ve sračkách. No jo, no. Žež vám furt něco nevoní. Vám, já si vzpomínám na ten váš obličej. Ano, samozřejmě. Já když jsem přišel s konstruktivním návrhem, že tady budu spálovat ten odpad z Německa, tak vy jste, ne, já nechci. Takhle jste tam mával rukou jak šílenec. No, nechci. Já jsem vozil tuny sraček z Německa. Odpadu. Pozor, ale pozor, zdůrazňuji zadarmo, jo? Zadarmo. O. Jo, chtěli jsme udělat teplárnu a tím, že to tady pěkně vyfajrujeme. No, pak jsme to pálili ještě předtím, než jsme udělali teplárnu, to byl takový detail. No, ale vy jste držkoval. Tak přijďte s nějakým návrhem, no a... Jasně, takže to nám zbývá nakonec. Tři věci, to vidím, no, že jo? Tak to tepelná energetika, že jo? Ano, ano. Potom samozřejmě ty vaše odpady z Německa. Ano. A potom vepřové exkrementy. Exkrementy. A to asi bude tak, jo. To bude tak asi všechno. No aspoň vidíte, co je politika za svinstvo, pane. Moje letadlo právě přistálo na Gran Canárii. A rozbili mi potápěcký brejle. Tak probereme tu mapu. Vy jste určitě poznali náš ekologický aktivista Dalibor Janda. Ahoj. Ahoj.